této soutěži je šifra 1 a sedle Veronika Staňková. Šifra 1 a Veronika Staňková. Připraví se Adela Karsik a Ludvík Jandourek. To má grádo. Jedno technické hlášení. Koně, kteří se nacházejí v pravé části kolbiště z pohledu mého, tedy na parkovišti aut, aby to parkoviště pokud možno opustili a odebrali se tam, kam patří, to znamená na opracoviště. Tady nemají co dělat. Děkujeme. Veronika Staňková a šifra 1. Parkour bez trestných bodů v čase 32,46 sekundy. Podařilo se jí překonat prozatím nejlepší výkon Ondřeje Potvrdy, ten měl čas 32,80. Díky, dobře ty! Prozatím...